Nazdar, nazdar. Nazdar, nazdar. Tak já si otevřu poznámečky, co na tebe mám. Ale vlastně nemám nic připraveného. Tome, děkuji moc v první řadě, že jsi udělal čas tady s náma pokecat. Já tě zdravím i samozřejmě tady jménem mýho Twitch chatu a všech, kteří si tě přišli poslechnout. Protože my jsme vlastně tě měli na hospůdce tři týdny zpátky. To už je díl. No, tak 5 týdnů, no. No, to tak 5-6 týdnů zpátky. A v té době vlastně si říkal, že si budeš dávat pauzu, takže ta pauza se asi trochu zvrtla, mám takový pocit. Takže jenom hnedka na počátek se tě zeptám, co se stalo, že ta pauza goes takhle vronk? Tak já jsem si chtěl dávat pauzičku, viď? A pak mě agent napsal, že má zajímavou nabídku pro mě a ta zajímavá nabídka byla Excel. Jsem dělal tryouty do Excelu a během těch tryoutů do Excelu, kdy už jsem dělal nějaký poslední dny, tak jsem mě ozval Fanatic a řekli mi, jestli už jsem v Excelu nebo ne. Já jsem jim řekl ne a udělali jsme pohovor a ani nebyly tryouty, to byl rychlej pohovor se CEO a tak, asi 2 hodiny pohovor. A ne, hnedka mě chtěli podepsat, no, tak jsem podepsal s nima. Počkej, takže ty jsi šel prvně, nebo měl jít do Excelu, to vím, že se jako říkalo, my jsme se o tom nebavili nějak jako veřejně, protože to byly takový jako rumors a nevěděl jsem, jestli o tom můžeme mluvit nebo ne. A pak z toho úplně omylem jako vznikly teda jako nějak random trochu Fnatic, jo? Nějak tak víceméně, protože oni tam, já si myslím, že oni řešili nějaký trenéry jako Yamato a Duffman a Grubs, nebo já nevím kdo všechno do toho Fanatiku a nikomu se tam nechtělo jít, protože ten roster na papíře vypadal špatně a mohlo to být takový, že by si zabili kariéru tím, když neuspějou dostat ten tým do top 8, tak se nikomu asi nechtělo moc do Fanatiku a díky tomu mě pak oslovili, že Mára mě doporučil, tak mě oslovili, jestli bych chtěl dělat jako tryout tam a já jsem řekl tak jo, a tak jsme si pokecali s tím CEO a on jsem se mu hrozně líbil, tak mě chtěl hnedka podepsat druhý den a víceméně třetí den chtěl, abych byl už v Berlíně a trénoval ten tým, takže to bylo všechno takový hodně narychlo. A dal z toho za ty 3 dny? Jo. Nice. Hele, tak já v první řadě teda začnu tím, že obrovská gratulace. Bylo kolem toho velký halo na Twitteru a byly různý jako VKVčka. Twitter není samozřejmě v rámci české scény, všichni byli nadšení, všichni ti to přáli, že jo, běželi nějaký články a tak dále, jakože je to halus. A na Twitteru byly smíšený takový různý jako ptákoviny a jak ses k tomu stavil, protože musí to být jasný, že vlastně bereš takovou tu práci, vytáhl jsi z takového toho černého Petra, jakože takovou tu nevděčnou roli, prostě v moment, kdy se tomu týmu nedaří a všichni mají strach a všichni to odmítají, tak ty to bereš a jdeš tam s tím, že vlastně půlka lidí si řekne, ježišmarja, tady tenhle ten, co ten o tom může vědět, a druhá půlka zase, ale třeba má talent a tady tohleto, je to něco, co s tebou jako nějak pohnulo, když jsi viděl, jak na tom Twitteru se to mydlí? Ale já jsem to moc nevnímal popravdě, protože pro mě a jak ten Excel, tak Fnatic nebo jakákoliv nabídka, která přijde mezi splitama takhle, tak je to většinou vždycky, že jo, protože něco hrozně nefunguje a ty tam musíš jít a musíš teď spravit. Mm-hmm. A tak jsem to bral v oboje, no, a je Fnatic a popravdě za začátku jsem byl trošku spukt, protože jsem si myslel, že ten roster na papíře je horší než Excel. A trošku jsem se bál, jak to bude vypadat a všechno, ale prostě asi po prvním týdnu jsem věděl, že jsem jako docela vyhrál v loterii, protože jsem dostal 5 týpků, kteří jsou hodně lehce koučovatelný, nebo jako dá se s nima pracovat. A to je většinou jako kdyby prostě ten klíč toho úspěchu, jo, když prostě ty lidi chtějí a poslouchají na slovo a dělají všechno, co po nich chceš, tak se pracuje strašně jednoduše a ona je to týmová hra, takže tady to je nejdůležitější. Takže pak aj potom třeba po jednom týdnu jsem byl hrozně rád, že jsem vzal ten Fnatic over the Excel, protože u Excelu jsem věděl, že třeba ten VTO, co tam byl, takže je to takový trošičku, no, prostě nedá se koučovat ten člověk, je trošičku vymrdaný v hlavě. Asi, očividně, protože když jsem dělal tryout, tak hnedka první tryout tam byla pasivní agrese a jako kdyby asi díky tomu, jaký měl vztah s koučem a předtím, tak to bylo fakt jako hnedka ze začátku prostě cítit, že tam by bylo hodně těžký to s ním něco dělat. A to kdyby stejný stopařem. Kdyby jsi dlouho hledal nějaký slovo a pak řekl vymrdaný v hlavě. Já jsem hledal nějaký normální slovo, ale prostě to nešlo.
Jo, protože to nejde popsat normálním slovem. Ten člověk prostě měl nějaký problémy, no. A dobrý, no, tak hele, Alda se přišel podívat, no to je super. Nazdar, Aldo. Hele, první otázka teda, ty jsi dvakrát zmínil, že ten roster na papíře nevypadal dobře. A já myslíš, že jako vyloženě byl pro tebe z tvý perspektivy ten roster na papíře v týmu Fnatic tak špatný, že jsi říkal, OK, to je poslední místo a teď to jdu jako zachránit? Protože jako za mě ten roster nevypadal jako úplně tak, že by měl vlastně prohrávat všechno všude, ne? Tak to určitě ne, ale kdybych třeba tady neměl Marka, tak sem nejdu, rozhodně. Okay. No, já jsem tady měl tu known entity v podobě Mary, kdy jsem prostě věděl, že je dobrý, věděl jsem, že se s ním bude pracovat dobře a prostě jsem to nějak zakládal na tom, že prostě tam jdu a uvidí se a budu pracovat a pomůžu Márovi, protože že jo, Mára docela to ztrácel, bych řekl, z toho, co se dělal minulý split. Tak jsem tak nějak prostě si řekl, jo, tak já mu zkusím pomoct a uvidí se. A ten, proč jsem říkal, že ten roster byl na papíře trošičku jako slabší než Excel, tak je, protože přece jenom oni tam, že jo, mezi splitama nenajdeš nikoho dobrýho, protože IRL ligy se hrajou a jsou pod smlouvama ty lidi, tak oni víceméně jenom zebrali Academy hráče a mluvili je up. Jo, takže tam, a já jsem vůbec nic nevěděl o Topařovi. A něco málo jsem věděl o supportovi, jo? Ale pak jsem měl nějaký jako, můžu říct, že jsem měl nějaký jako očekávání, že asi třeba ADčko nebude nejlepší, že jo, jungler asi taky nebude nejlepší, ale jako zase říkám, jo? Vyhrál jsem loterii a myslím si, že mám prostě pět dobrých hráčů, neřekl bych excelentních hráčů, ale dobrých hráčů, ale chce se s nima pracuje. Mm-hmm. Hele, na nějaký herní tendence a podobně, tam mám ještě potom nějaký otázky, ke kterým se třeba dostaneme trošku později. Teď by mě zajímaly teda ještě dál jako nějaký prohloubený tvoje pocity. Jak se cítíš v týmu? Jak tě přijal kolektiv? A z naší perspektivy jako prostě newbíků, co koukají jako z dálky, tak to může působit tak, že vlastně přijmou trenéra do nějakého týmu, kterýmu se úplně jako nedaří v ten moment, takže ta atmosféra v tom týmu asi nemusí být nutně úplně nejlepší a i to očekávání od nového trenéra může být hodně smíšený. Takže ještě jednou, abych zopakoval tu otázku, jak se cítíš v organizaci, v týmu, v tom kolektivu a co hráči na tebe? Já si myslím, že Fnatic je prostě dobrá orga hnedka za začátku od prvních dnů. To bylo hrozně cítit a myslím, že asi třetí, čtvrtý den jsem prostě řekl aj to musí CEO nebo Patrikovi, jako on není, já se nevím, jestli je COO, CEO nebo co přesně je. Ale řekl jsem mu, že prostě nějaký šefík, řekl jsem mu, že prostě, jako když bych to měl přirovnat k Immortals, tak je to úplně ty vole day and night, že jsem tady úplně spoko, že je to fakt jako cítit, jako cítím se tady dobře. Takže první část té otázky, jo, Fnatic je prostě top organizace ve světě a jde to cítit a je to super tady. A nemůžu si na nic stěžovat, což je absolutně super. A všechno je super, jo. Office je super, catering, co máme, máme tady kuchaře, který nám vaří každý den. Nevaří jenom oběd, večeři, ale vaří snacks, máme tady smoothies každý den, úplně všechno je úplně, jako kdyby prostě žiješ úplně na jiný úrovni, takže je to super. Máme i posilku prostě v officeu takový, takže jako nemůžeš si fakt na nic stěžovat, jako na jediný, co bych si mohl stěžovat, je, že tady možná nemám vyřivku a saunu, jo, ale jako kdyby Kouneři. Ha, Oscar is outside. I think he's looking for his food. Promiň. Ne, v pohodě. Chápu, jsi rozčílený, nemáš výřivku, pokračuj. Jasně, přesně tak. A ještě bych chtěl třeba výčep tady, ale jinak na nic jiného bych se nemohl stěžovat. Pozveň tu mají, není to Amerika, kde mají nějaký fucking Bud Light, vole, takže... Ježišmarja, Bud Light. Takže můžu žít, dobrý. A druhá část otázky, prosím tě, zopakuj mi to teď, jak mě Ivan rozrušil. Prvně jsem se ptal na orgu, jak ty se v ní cítíš, a druhá otázka byla víc jako lidská. Jak se cítíš, jo, vlastně v obklopení, jak ti hráči přijali, jaký jsou podle tebe a sedíte si, nesedíte? No já nevím, jestli to bylo nějak tím, jakým jsem měl jako kdyby entry, jaký jsem měl jako kdyby vstup do toho týmu, ale hnedka po... Hnedka vlastně po iniciálním jako kdyby meetingu, co jsem měl s hráčema, tak za mnou přišel právě jungler a přišel za mnou i Mára a říkal, že úplně super, že jako insane oproti minulýmu splitu už teďkom, ale to neberu, protože my se známe, nebo jsme kámoši, že jo, ale přišel za mnou jungler jenom po tomhle meetingu, který byl asi půl hoďky nebo hoďku
a prostě mi řekl něco ve stylu, že se strašně dobře poslouchám, že kdyby minulej coaching staff mluvil 20 minut, tak usne, že já jsem mluvil 50 minut a nikdy nedropnul pozornost a že to, že už teďkom tady ten jeden meeting byl lepší než všechny meetingy dohromady, co měli last split. Takže já si myslím, jako, že ten prostě ta iniciální, jo, ten, jako kdyby ten první vstup, ten první dojem, já nevím, jak se teď řekne ten pojem v češtině. A no, první dojem byl, je v pořádku. Jo, tak prostě bylo strašně super. A díky tomu hrozně velký respekt hnedka od začátku. A prostě hrozně velký buy-in na všechno, co jsem říkal hnedka od začátku, takže já jsem, nevím, jo, jako kdyby můžu říct, že naposledy, když se mi takhle dobře pracovalo, tak myslím, že by bylo, jako kdyby, když jsem byl v Česku a když jsem, že jo, pracoval jako v ESUBě a tam jsem měl nějakým způsobem respekt na CZSK scéně, že jako kdyby, co jsem řekl, tak to platí a všichni to dělali. Takže to mám v podstatě zase takový tým, který fakt poslouchá na slovo, což je super. No. Chápu, Razork je takovej jako mid-tier v rámci, že jo, stáří a zkušeností, a co se týče Máry, tak tam už si říkal sám, že máte nějaký jako dlouhodobý vztahy, takže na to se podle mě nedá úplně nahlížet stejně na Máru jako na ostatní hráče. Ale když vezmeme třeba kluky, který přešli z akademky, tak to jsou jako doby v uvozovkách rookies, jako nováčci, který třeba věřím, že jsou pro tebe snadno formovatelní nebo jednodušeji formovatelní, ale já jsem slyšel teda nějaký už rozhovory s tebou, takže odpověď asi znám, ale byl bych rád, aby to dneska vlastně i zaznělo, nebo aby ses k tomu nějak vyjádřil. Co třeba Reckless, jakožto hráč, který toho za sebou má strašně moc, zažil si organizace dobrý, špatný, pak se vrací zpátky do Fnatic a má za sebou velmi úspěšný splity i velmi neúspěšný. Jak vnímáš tohle hráče a bylo a jak přistupuje k tomu coachingu jako k takovému? Jestli tam teďka ti bere někdo Martin, pozornost? Martin, ne, can you get me a cold one, please? Yeah, exactly. Přišlo pivo. V pořádku, stačilo říct, že přišlo pivo, abych počítal. Wait, you guys ordered this one? Ah, okay, it's fine. What, you have normal? Give me the normal now. What in, like... What? You have the option of two Spanish. Oh my god, Spanish beer? Okay, give me Spanish beer. Fuj ty prase! I mean, mám tu koronu nebo Spanish beer? Ha? Jo, jinak Martin, děkuji ti. Děkuji ti. And what about bottle opener, bro? Should I open it with my teeth or what? Whatever. Ty učíš česky. Jo. Hele, Martin mě hrozně překvapil, opravdu. Překvapil mě v tom, že je velice profesionální a dá se s ním hrozně pracovat. On má takový svoje chvilky, kdy je tak jako pasivně agresivní a musíš vědět, když se mu něco nelíbí, je něčím frustrovaný, anebo s něčím nesouhlasí, tak to dá hodně najevo jako body language wise. Takže v ten moment musíš vědět, jak s ním pracovat, ale mimo to je prostě člověk, který je úplně extrémně profesionální a překvapil mě i jako doby herně a i tím, jak hodně ví o té hře. Jako myslel jsem si o něm hodně špatný věci a prostě mě překvapil jenom v dobrým. No. Jako jo, já bych řekl asi, že on a Lesník jsou jako doby nejhorší. Jako v rámci formování, jo. Ale prosím tě, úplně se ti rozostřila kamera, nevím, víš? Čím to je, ale... Ačkej, tak já to spravím. Vůbec tě neostří. Je to šunt, totiž spadl jim určitě 10x. No, a víš, co já zkusím? Já zkusím toto. Hele, Korelu spíše, ještě se nenapil a už je rozmazaný. Je to lepší? A já jsem furt přesvětlený. Jo, je to ale lepší, jako... Já to zkusím teď rychle lívnout. Jo, zkus to rychle, ono by se to mělo to, jo. Teď volám sám ze sebou. Možná je to lepší, ale já nevím. Je to nádherný, Tome, teď ti to moc sluší. Jo, ok. Ne, jdem, dobrý, okay. Už. Jo, teď je to lepší. A pak budu mít pivku a pak už jsem spokojený a budu dávat 100% pozornosti jenom tobě, omlouvám se ti. Ne, vůbec nic se neděje, já mám chuť teďka si jít pro pivo taky.
je tady velká party. Kdyby, říkám, jo, prostě strašně super, třeba to je strašně hezký příklad toho, té kultury, kterou jako kdyby já jsem chtěl vybudovat tady a hrozně se nám to dobře povedlo, kdy ty lidi samovolně zůstávají v ofisu po office hours a prostě velí, že jo, spolu, hrajou nějaký hry spolu, teď jsme hráli deskovky, Secret Hitler jsme hráli zase, jak jsme skončili s Krimi, teď tady Spanish Boys koukají na něco a mluví španělsky spolu, je tady support, jo, a prostě je většinou jediný, kdo jako odchází nějak dřív, nebo jediný dva, tak je právě Mára a Marek a Martin, ale taky zůstávají, jo, sami od sebe prostě v ofisu, takže ta atmosféra je prostě neskutečná. Dovedu si představit, že asi teď je to lepší, když se začalo trochu dařit konečně i v těch ofišlech, tak zeptal bych se snad jenom ještě k organizaci teda, než se pustíme blíž k těm hráčům a k tomu, co jste trénovali, nechci říkat, co jste trénovali, o tom se bavit tady samozřejmě nebudem, ale byl nějaký nátlak z organizace, který si cítil, nebo ty sám říkal, že ty lidi jsou super, že ten šéf kvůli tě měl rád a všechno, ale musel jsi cítit, že jdeš do orgy, která je možná trochu zoufalá, ne? Dávali to nějak jako najevo, nebo vlastně s čím jako přicházeli? Jaká byla ta nálada v tom vedení? No hele, oni brali tenhle ten split hodně volně, protože přece jenom oni to brali prostě, hele, prostě berem dva akademy hráče a buď se to podaří nebo ne a chtěli aspoň, nebylo to tak, že musíme dostat top 8, ale chtěli, aby prostě byli aspoň top 8. A spíš než organizace, tak spíš ten nátlak je, co ty lidi si dávají sami na sebe a já jsem to pocítil nějakým stylem, jo? Že jako kdyby, když jsme prohráli ten první víkend a bylo to 0-3, tak byly dvě věci cítit hlavně, jo? Protože si říkáš, ty ve Fnatic, dobrá organizace, asi v poslední. A druhá věc bylo, ti hráči z minulého splitu měli PTSD z toho, jak jenom prohrávali, takže jakmile jsme prohráli ty tři zápasy, ten první víkend, tak oni hnedka v hlavě měli, že jo, to it's happening again, jako kdyby děje se to zase, zase máme prostě celý split v prdeli, protože je to hrozně, když prohráš tři hry, máš jednu třetinu splitu v high, jo, takže oni už byli zase, no, zase nic nefunguje, blablabla a teda. Takže tam bylo hrozně důležitý je prostě refokusnout a dát jim zase naději toho, že jako víme, jak vyhrávat, jenom prostě jsme byli nemocní a na stage jsme čoukovali ten první týden. A nám se to povedlo naštěstí a pak to bylo jenom o tom dostat tu první výhru. A jakmile jsme dostali tu první výhru, tak ten tým zase ožil a začal dýchat. Takže tam byla fakt jenom jako pressure vůbec z té organizace, ale spíš jenom ohledně toho, že hráš za nejlepší nebo za jednu z dobrých organizací a druhá od těch hráčů, že se prešerovali sami. No. Že prostě, ale teďka zase další takovou dvojotázku nebo trojotázku. Ta první je, jaký je to pivo? Nechceš to vědět, kámo. Dobře. Neptej se na to. Já si pak dám Plzeň a tady ten výčep furt mám, totiž víš. Je to San Miguel. Ježišmarja, to zní teda jako vynikající sládek, ten pán. A special. San Miguel is special. Yeah. Je fakt speciální. Super. A druhá otázka. Prvně k tomu něco řeknu, pak položím tu otázku. Jo. Já jsem byl vždycky přesvědčený o tom, že trenér, když joine nějaký tým, tak že prostě ta práce musí chvíli trvat, než se ty výsledky jako reálně projeví. A že vlastně trenér jako day to day, nebo prostě během jednoho splitu, nedokáže promítnout svůj přínos tak efektivně, aby to jako bylo poznat. První otázka by teda byla, jestli s tímhle tvrzením souhlasíš, že vlastně je potřeba minimálně jeden, dva splity, než se ten trénink a ten přínos toho týmu opravdu projeví. A druhá otázka je teda, jestli máš pocit, že ty první vítězství, které jste získali, tak jestli jste získali teda přínosem tvým, ať už morálním, anebo tím herním tréninkem jako takovým. No, já s tím nesouhlasím, s tímhle tím výrokem. Já bych řekl, že pokud je prostě člověk dobrý a umí mít nějakou strukturu a nějakou direkci, tak stačí 2-3 týdny a už vidíš výsledky v tom týmu. Takže to bych odpověděl takhle. Druhá věc je, já si nemyslím, že je to jenom já, ale ta kombinace všeho. Jo? To je vždycky je to kombinace všeho. Já si myslím, že prostě já jsem tomu pomohl hodně, ale samozřejmě já mám prostě super
strategy coache Hiva. Hey, Hiva, come here. Say hi. I'm praising you. Say hi. He's insane. No. A pak mám ještě jako dalšího kouče, který je remote. A to je Chase a ten je taky super. A oni prostě každý má nějakou svoji věc, jak vnímají tu hru, jak přemýšlí o té hře a každý jsme hrozně odlišní. Mm-hmm. A hrozně dobře to kliklo, jo? Kde jako kdyby já tam mám hodně ten lidský faktor, on tam má hrozně moc ten herní faktor, ten třetí coach takový, jako který prostě dost vaří nový piky, nový itemy a teda. Takže prostě jako kdyby já bych řekl, že prostě jenom už i ten coaching stav prostě nějakým způsobem velice dobře kliknul. A pak kombinace toho, že aj přišli ti noví hráči, kteří jsou prostě, že jo, hungry, chtějí něco dokázat. A kombinace toho, že prostě ty osobnosti jsou taky skvělý, no. Takže já bych neřekl, že je to jenom mnou, ale prostě to je vždycky několik faktorů, jo. Takže tak bych asi odpověděl. Nebo jako já bych nerad, já nejsem takový ten typ člověka, který to řekne, oh, it's just me. To je v pořádku, jako pochval se, my samozřejmě si přejeme, aby to všechno hlavně byla tvoje práce, protože pak budeme moc říkat, že Tomáš z Brněnska všechno zachránil prostě ve světě. Jako. Hele, ono to tak bude vypadat, ale řekl bych, jo, asi nějaký efekt tam bude, ale já jsem prostě lucky, mám 5 super hráčů a mám další 2 kouče, kteří jsou super. Hele, ještě pro naši představu, aby jsme si dovedli představit, jak to vlastně zpočátku vypadalo, jo, tak nabralo tě to vedení, že jo, předpokládám, na základě doporučení teda od Máry a nějakého tryoutu a potom tvoje první teda nějaký jako entré k těm hráčům tak proběhlo pomocí teda nějakého meetingu, kde se si jako představila tady tyhle ty věci, nebo jak vlastně probíhá zařazení toho trenéra do týmu? Já jsem osobně přijal, oni chtěli, abych byl hnedka na začátek té preseason tady, tak jsem musel letět hnedka jako kdyby druhý den, z Vídně jsem letěl. Protože když bych jel vlakem, tak bych to bylo actually funny, protože když bych jel vlakem, tak bych nestihl ten začátek skrimu. Byl bych třeba v Berlíně až 6-7 večer, tak oni udělali úplně všechno pro to, abych tam byl prostě v 11 ráno, takže jsem musel letět v 7 z Vídně. Soukromá helikoptéra? Almost. Nebyla to první třída teda. Takže byl ten meeting, kde jste se teda představili a potom jste, předpokládám, jako už měli domluvený, kde bude nějaký jako naskedulovaný trénink jako první a mě, Ježíš Maria, vůbec nám to neukazuj. Mě to normálně líto za tebe, ty vole, já se cítím blbě teď tady s tím výčepem za zadkem, ale... No. Jedna věc, naučil jsem se jednu věc, nenech Španěle objednávat pivo. Ještě netuší, musím si to zapsat. Okay. A je tady otázka z chatu, jak je na tom Razork zdravotně teďka, tak můžeme jenom tak proložit. Hele, teď je v pohodě. Okay. Já vám ho můžu ukázat, počkej. Ty vole, tady budeme experimentovat trošku. Jež to? Vidíte je? Tohle je můj výhled na... tam sedí. Razork. To je pěkný, to máš jak učitelka, vole, normálně. Já katedru. Mám dozor, kámo, vidím všecko. Píču jo, jdu hnedka je zliskat. Takhle prostě. Hele, k těm herním věcem teda, když jste měl nějaký první practice, mě by hrozně zajímalo, jaký z toho teda měl pocit. Přišel jsi do týmu, kde jsi věděl, že to bude velký špatný, kde tu práci odmítají lidi, protože mají strach, že jim to pomačká kariéru, nebo protože to nejde zachránit. A ty tam vlastně přijdeš a v ten moment, kdy přicházíš, tak předpokládám, že musíš myslet na to nejhorší a představovat si, jak tady prostě lítají pantofle, lidi na sebe řvou, nikdo neví, co má dělat. Mara má v piči, že jo, prostě taková klasika. Já. Tak jaký teda byl vlastně ten výsledek, co jsi říkal po prvním tréninku a bylo to jako, že jsi chtěl urvat hlavu? No, popravdě, já jsem do toho šel s tím, že já jsem si řekl, hele, já to zkusím. Je to takový, že to můžu vybudovat tu orku z, víš, jak se říká takový, to už jim čouhá hlava z bahna. Mm-hmm. Tak z té pozice v podstatě to můžu nějak jako vybudovat a dát rebuild té organizaci. A když se to povede, tak to bude strašně super pro moji kariéru, a když se to nepovede, tak to jako by nějak víceméně nevadí, protože jsem si říkal, hele, tohle je taková moje last chance. A když se mi to nepovede, tak budu dělat prostě medicínu, jo? Že jsem jako by se chtěl vrátit k tomu být doktor a nějak ten e-sport jako by neřešit až tak moc. Takže tak já jsem měl takový rozcestník pro sebe udělaný. Takže díky tomu jsem to měl takový lehký, jo, že jsem prostě, když to nevíde, tak to nevíde.
Ale absolutně rozumím, jo, zase říkám, kdybych třeba tady neměl Máru, tak se jinak do toho nejdu, takže absolutně rozumím, proč ti trenéři se toho báli, jo, jako takový trenér jako Yamato Kanon a Grabs a tak. Protože já bych se v jejich pozici toho taky bál a nedotkl bych se toho týmu. Rozumím. A teda k té otázce, co jsi říkal po prvním tréninku, když jsi viděl ty kluky hrát, nebo vím, jak vypadalo vlastně ten úplný počátek toho tréninku, ale jaký byly teda tvoje myšlenky a bylo to lepší, horší nebo takový, jaký jsi čekal? No hele, to se tady můžu asi pochválit. To je asi jediná věc, za kterou bych se pochválil, protože když jsem sem přišel, tak to bylo hrozně špatný, hlavně jak hráli kolem botlane. A já jako rozumím hodně tomu, protože to, co jsme vlastně dělali, nebo takhle, jako kdyby jak se vyhrávalo Česko, bylo vždycky mid to bot. Prostě hraješ mid to bot, divuješ bot, hraješ kolem bot, snowballíš bot, jo, takže to byl jediný koncept, který stačil na to vyhrávat CZSK. A oni ho ani neuměli tady, takže to byl první koncept, co se hned začalo učit se. Protože Martin vždycky hrál jako kdyby Weeksider a nedostával resources, takže první prostě koncepty byly, hele, resources bot, jak kolem toho hrát a teda, co dělat, jak hrát kolem vln. A asi po 3-4 tréninkách oni se zlepšovali prostě ze hry do hry, jo. Oni jsou jako kdyby, oni hrozně rychle tu knowledge aplikujou a bylo to strašně krásný to vidět, jo, že se zlepšují takhle rychle a kvůli tomu já jsem měl jako hodně dobrý pocit. A i celý ten preseason, jo, my jsme měli třeba 85% win rate ve scrimech, jo, my jsme jako vraždili všechny. A takže jsem měl jako hodně dobrý pocit a myslel jsem si, že první týden bude 2-1, nebo při nejhorším 1-2, jo. Ale jako byl tam taky trošku ten worrying aspekt, který jsme viděli třeba u Oscara, jsme viděli, že má setup anxiety. Když přišel do ofisu, tak hrál hrozně špatně, nemluvil a td., takže jsme jako kdyby tušili, že na stage to pro ně bude špatný. A to, co nás ale překvapilo na stage, bylo, že to nebylo jenom špatný pro Oscara v prvních hrách, ale bylo to špatný i pro Ivana, jo, jako junglera a tak dál, a i pro další lidi. Ale abych řekl pravdu, prostě hned po pár dnech jsem si řekl, ty vole, já jsem strašně lucky, protože mám pět lidí, kteří se zlepšou ze hry do hry. Nebo ze dne na den a jsou strašně v pohodě. A kdo je teďka nejvíc ready hráč? Kdyby jsi teda měl za tebe jmenovat jednoho hráče, který je v tenhle ten moment za tebe jako nejvíc complete? Nebo no, víš, je to myslím? Marek, že jo. Je to Huma. No, Marek je vždycky insane a já ho můžu teďkom kvoutnout, to, co řekl třeba dneska, jo. Marka to je hodně jenom o tom, jako kdyby o tom headspace, jako kdyby, jak je na tom mentálně, jo, a dneska mi prostě řekl, hej, kamo, já vůbec jako nechápu, co ty týmy v Lecku dělají, jo, já jsem úplně na tiltu, já se kouknu jednu, dvě minuty na minimapu a ty týmy to hrozně grifujou, jo, a on je fakt jako dobrý, co se týče map awareness a ví přesně, co se děje a umíš odkolovat mid game, úplně insane, takže mi prostě teďkom jako kdyby ve scrimech, jako to můžu odhalit asi, teď jsme hráli 2 dny, nebo jako 3 dny dokonce a já si myslím, že jsme prohráli jenom 2 hry zase, jo, v těch skrimech, takže my prostě úplně všechny shitstompujeme a je to hlavně kvůli němu, jo, a on teďkom díky tomu, že jsme měli ten winning strike a díky tomu, že dost jsem na něj šlapal, že prostě ať chápe to, že můžeme porazit kohokoliv, tak on teď opravdu jako rozumí tomu, že můžeme porazit kohokoliv a je motivovaný a nechci říkat, že jako kdyby nějak vidí velký šance, že třeba můžeme vyhrát ten split, ale pro Máru díky tomu, že vyhrál ten split už, tak pro ně je to jenom vyhrát split zase, anebo všechno ostatní je worthless, jo. Ale prostě teď můžu říct, že já si myslím, že do nějaký míry má nějakou naději toho, že můžeme vyhrát split, i když je to třeba malá naděje, jo, a další věci nebudu odhalovat, ale prostě jak já pracuji s Márou, tak je, že já přesně jako kdyby vím, co chce, já chci to stejný a nějakým způsobem na tom budeme pracovat i další splity, aby jsme jako kdyby vytvořili tým, který prostě půjde pro ten title. No. Rozumím. A zůstaňme ještě u Máry, protože tady vlastně se nám setkává fantastický příběh, který doufám, že samozřejmě bude končit tím, že budete někdy proti Aldovi hrát finále Worlds, ale do té doby zatím zůstává jenom... To by se NA musela dostat ze skupin, doufám, že tady je ještě... Už to tam solí, vole. Ne, týden netrénuje americký tým a už je solí, vole. Ne, ale ty... Snapě, ty nechápeš, jaký je to rozdíl. Já přijedu z té Ameriky, přijdu do těch EU scrimů a já jenom prostě sedím a já říkám, kamo, NA nemá šanci.
jako legit nemá šanci. To je... A to teďkom Evropa je tak špatná, by the way, tak špatná. Ale prostě ten individuální skill je úplně někde jinde, jo, to je úplně šílený. Zajímavý. Já jsem se chtěl zeptat, nebo respektive jsem nakousil, že ten příběh je zajímavý i v tom, že ty vlastně seš jeden z lidí, který pracoval vlastně v line-upu, kde spoustu těch odchovaných hráčů, že jo, se rozprsklo do zahraničí a zajistili sami sobě vlastně velmi dobrou jako kompetitivní budoucnost a kariéru herní. A Mára je vlastně asi takovej tvůj nejúspěšnější odchovanec, protože že jo, Mára je prostě na vrcholu LEC potravinového řetězce, řekl bych. A jaký to vlastně je teďka, když, já nevím, kolik je to let, když jsi trénoval Máru, ale už je to třeba 5 let? Nebo pět něco let takový? Určitě, no, možná klidně 6 let, no. Za prvý, jaký je to pocit vrátit se vlastně na jinou úroveň, ale vlastně s tím stejným hráčem, se kterým si toho zažil už i vlastně na malých stagech, ale zažil spoustu. A za druhé, a jak moc se Mára změnil jako hráč a jako člověk? Hele, je to strašně super pocit. Protože že jo, já jsem byl takový, že jsem aj chtěl trénovat, třeba zkusit trénovat s Alešem v té Americe, nebo teď, když jsem měl tu Excel nabídku, tak jsem byl hodně hypnutý na to trénovat zase Paťu. A nakonec se to stalo s Márou a je to prostě, hele, strašně to pomohlo v tom, že on je velmi respektovaný hráč v téhleté organizaci a v tomhletom týmu. A ten už vybudovaný vztah na základě jako nějakého respektu a trust, tak už tady je. A víceméně, jako kdyby, když on něco říká, tak já prostě mám full trust. Když něco já říkám, tak on má full trust. A díky tomu to hnedka za začátku, jo, bylo hodně o tom, že prostě my můžeme budovat vzájemně na sobě prostě nějaké věci. A není to, že jo, protože my jsme měli jenom 2 týdny přípravu, takže kvůli tomu jsem to vzal, že jo, a i kvůli tomu jsem chtěl brát Excel, protože prostě, když máš jenom 2 týdny a novej tým a připravit na tu sezónu, v nejvyšší úrovni, tak většinou to je hodně těžký, ale když už tam máš nějaký vztahy, které prostě jsou vybudovaný a nějakým způsobem víš, jak s těma lidma pracovat, tak to ti třeba to je jak kdyby už 2 týdny předtím pracoval s tím týmem, takže najednou máš 4 týdny s tím týmem, jo? Že prostě už víš, jak s ním mluvit, už víš, jak jo, prostě všechno dělat, takže tady to strašně, strašně pomohlo a fakt jako kdyby Mára se změnil, abych odpověděl druhou část té otázky, tak Mára se změnil hodně. Ve 2 věcech. Samozřejmě game knowledge. On je teď hrozně insane. Jako já nechápu ten jeho mozek na hru, to je úplně super. A on sám mě teďkom učí strašně moc věcí. A já jsem hrozně rád za to, že teďkom jako kdyby trénu Máru, protože já se učím jako kdyby fakt hrozně deep macro knowledge, kterou jsem předtím ani jako prostě nechápal. A to, jak on přemýšlí o té hře, tak mě pomáhá dost. A druhá věc, jak se změnil, tak to je taková trošku možná víc negativní věc, ale má všechno víc u piči, jako, prostě, nebo víš co, prostě jako ty znáš Máru, nebo kdo zná Máru, tak víš, že on je takový robot trošku. A on jako má, nechci říct, že nemá emoce, jo, ale prostě on se nenechá emocema ovlivnit. On když bude hrát finále Worlds, tak to pro něj nic není, jo, to je prostě, hele, jdem hrát na finále Worlds na stage, who cares, jo, a někteří lidi si serou do gatí přitom. A se vším on je takovej hodně, že dostávat z něj nějaký jako jeho emoce, jeho jako kdyby jo, prostě nápady, tak je takový trošku složitější, ale fakt záleží na tom, jak je zase motivovaný, jo, když on je motivovaný, tak on prostě v těch reviews všem říká, co by měli dělat a teda a všichni poslouchají a učí je hrozně moc, takže jo, to bych popsal, jo? Že se trošku ještě víc stal takovým tím I don't give a shit, prostě. rozumím, to asi bude jenom horší s přicházejícím stářím a senilitou, víš. To už potom jako ten cynismus nás myslím, předoste všechny. Ale co teda vztahy v týmu mezi všema hráčema, nejenom mezi tebou, když jsi přišel a jak se vlastně kluci na sebe dívali? Byl tam nějaký beef? Bylo tam něco, co jsi musel urovnávat? Protože častokrát, když se prostě nedaří, tak ta nálada může být pod psa. Já si třeba myslím, že asi to bych mohl, jako já nevím, asi jak moc bych měl odhalovat tady tyhle ty věci, protože přece jenom to jsou nějaké věci, které jsou... Ale trenér tě asi nezjebe, takže to musíš rozhodnout ty, jestli nám to řekneš nebo ne. No. Já můžu říct, že tady by, já nebudu konkrétní, jo, ale můžu říct, že prostě tady byly nějaké vztahy mezi hráčema, které byly trošku damaged, jako poškozený nějakým způsobem.
A jak jsme začali prohrávat zase na stage, tak to vyplulo na povrch. A víceméně šlo jenom o tom, o to, aby ty lidi si prostě uměli říct na rovinu, co je seré. A vím, že mezi těma lidma právě, co byly ty přetrvávající, jako kdyby trošku špatný vztahy, tak si to řekli. A vím, že všichni ti lidi zlepšili ty věci, ten feedback, co dostali, tak na tom zapracovali extrémně. A extrémně to zlepšili, takže teďkom bych mohl říct, že jsme jako kdyby v etapě, kdy nikdo nemá problém s nikým víceméně. Jo, furt tady máme nějaký svoje takový ty bad habits, kdy naše Seju dává engage do Narnie, full range Q into full range ult. A už si z něj děláme memísky, jo, že je to Narnia Engager. A tedy, ale to jsou takové ty věci, které jsou prostě těžké, že se těžké zbavíš a jsou to takový habits, které prostě občas vyplujou na povrch zase. Ale furt na tom pracují ty lidi a zlepšou se v tom, takže já si myslím, že já si jako popravě myslím, že my můžeme strašně překvapit tenhle ten split. No. A další věc, kterou nevím, jak vlastně moc o ní jako můžeš mluvit nebo ne, Aldu máme když tak v chatu, a pomáháte si furt s bráchou? Využíváte vzájemně ty znalosti? Bavíte se? Tak on furt brečí. Ne, to je vtípek. Hele, moc na... Zase, je tady 9 hodin. No řekněme, že já pracuji od rána do večera. Jak to vidíš, že tady za náma furt ještě hýva a support kecají o draftech a takový. Takže my fakt makáme od rána do večera. A nemám dost jako kdyby čas reagovat na nic a nereaguji ani své rodině moc, ale občas si najdu čas a snažím se Alešovi něco napsat a na něco se ho zeptat. A zase, když on potřebuje se na něco zeptat nebo s něčím pomoct, tak mu rád pomůžu. Takže si pomáháme, ale řekl bych, že je to fakt na minimální úrovni. Jo? S tím časovým posunem a s těma všema dalšíma situacema, co to ovlivňují, tak fakt minimálně. No. Ale napíše, že mu moc nepomáháš. No, nepomáhám mu moc, no. Dobrý, tak to zhodně rychle teda přetvořil tu otázku. Děkujeme, Aldo. Konečně trochu upřímnosti zavanulo tady do toho. Snažím se. Hele, co vlastně nadcházející split, co plány? A předpokládám, a sám si říkal, že ta atmosféra je teďka výrazně lepší, že kluci makají, že vztahy se narovnaly, vypadá to dobře, takže kam míříte v rámci dalšího splitu? No hele, tenhle ten split, já bych třeba chtěl se dostat do playoff. Takže co si myslím, že se realisticky stane, je porazíme Astralis, prohrajeme proti Vitality, Vitality vyhrajou nad Mad. V lower bracketu budeme proti Mad Lions a to bude pěkný banger, ta BO3. Záleží, jestli jsou furt Mental Boom, tak jak byli Mental Boom. Když jsou furt Mental Boom, tak je porazíme a budeme v playoffs. A pak v playoffs záleží, jo, fakt jako koho potkáme, počkej, jak budeme hrát. To, jako... Můžeš mi to zopakovat, já si tady napíšu poznámky na typáč. Jo. Koukám, že ty ten split jasný. Už vlastně zvodehrál v hlavě, jako pomalu celý. Jo. Vyhraje letos Worlds? T1. Super, dobrý. Nebude to zase ve finále nějaký špatný, jo? Ne, Faker už potřebuje čtvrtou hvězdičku. A to hraje jako God a... Můžu poodhalit, že my se jako učíme tu hru od T1. My stahujeme jejich replay a koukáme se na to, jak hrajou. A třeba dneska jsme se naučili hodně ohledně jako botlane tempa, kdy dávat jaký recall a tak, a aby jsme vždycky dostali prvního draka. Takže já si myslím, že prostě T1 teďkom jsou top. Jo, tak já myslím, že všichni to tak trochu cítíme. Hele, ještě k top lanerovi. Oskar je vlastně 19-letý kluk, že jo, který za sebou už nějaký jako angažmá má, ale není nějak moc extra dlouhý a těch zkušeností asi teda není tolik. A za začátku dostával, jak si říkal, nebo bylo pro něj složitý se zapojit, dostat se do toho, cítit se komfortně, že jo? A dostával docela solidní hate za ty první zápasy, které jako nepadaly dobře. Teďka naopak ho všichni praisujou, protože jeho performance šla brutálně nahoru. A jak se to projevuje na takovém mladém klukovi? A vidíš to, že přichází z takové té depky do takových těch jako euforických stavů, nebo... Ale ne, a on ani zase tak euforicky není, jo, ale prostě jako kdyby teď se konečně cítí svůj a je aj víc vocal v těch hrách a prostě
jste tak nějak jako kdyby našel, jo? Tam prostě problém toho, když nějaký rookie, nebo problém toho, když přijdeš prostě do nového environmentu, tak hodně lidí, kteří nejsou naturálové v tom, jak jako prostě se chovají, outgoing, jo? Že jsou prostě nějaký extroverti nebo něco takového, tak hodně lidí jsou prostě zaskočení tím, tou změnou tý social skupiny a všeho. A víceméně to byl on, jo? A on prostě potřeboval čas a potřeboval nějaký dobrý prostředí nebo atmosféru, která ho... Taková ta přátelská atmosféra, kdy on se prostě může cítit, že je členem něčeho, něčeho většího. A naštěstí my jsme na tom pracovali, že už při seasonu. A naštěstí se nám to povedlo a i přes ty prohry, tak on furt se cítil jakože v pohodě a pak se to prostě zlomilo, když měl dobrou jednu hru, tak najednou se to zlomilo, jo. Okej, okay, já nevím, kolik on, máš... No. On je na sebe strašně hard, takže jako tady, co bylo strašně super a i vidět, jo, že prostě nějaký dny, co byl třeba hodně jako potichu během skrimu a tak, tak já jsem si s ním pokecal nebo něco, nebo jsem se ho zeptal potom po skrimech, že co a jak a tedy, a on jako byl hodně emocionální, rozbrečel se aj jednou a tak. A prostě jsme to handli hodně dobře, tu situaci. To se můžu zase pochválit asi já, že jsem to handl hodně dobře. A tady tohle to bylo něco, co jako kdyby, já nevím, kolik lidí se dívá na to Legends in Actions, jo. Ale bylo to teď hezky znázorněný, o čem mluvil Reckless. A prostě po tady tomto, vždycky, když někdo ukáže emoce, tak je to strašně dobrý v tom, že he cares, you know. I když jsou to negativní emoce, tak prostě jsou to emoce. A to, co se těm lidem musí vysvětlit a co hrozně moc koučů failuje vysvětlit, je, že i když prostě někdo ukazuje emoce, jsou to negativní emoce, tak je to fajn, protože he cares about the game. Ale v ten moment si musí dát 5 minut pauzičku, uklidnit ty emoce a pak přijít a pak se o tom bavit, jo. A všechny strany musí chápat, ok, teď je emocionální, teď se s ním nechci bavit, teď chci, aby se uklidnil, ale je to super vidět, že je emocionální, protože jo, he cares, he gives a fuck about the game and about the team. And he cares about winning, so. Takže to bylo strašně pěkný a ono hodně lidí, jako my jsme to tak nějak handli, pak je Mára, no, který prostě nemá emoce. Ale handli jsme to dobře a díky tomu, co já jsem pro něj chtěl vytvořit, jo, a i v těch nejvíc vulnerable fázích toho, kdy on se takhle cítí, tak jsem pro něj chtěl vytvořit takový safety net. Protože jako kdyby já jsem čekal, i v preseasonu, tohle se stalo v preseasonu, já jsem čekal, že prostě bude mít špatný hry, bude hrát špatně na stage. Předpokládal jsem, že ten tým bude bojovat o top 8, jo? Že to nebude tým, který bude vyhrávat všechno. Takže jsem dělal maximum pro to, aby jsme vytvořili prostě nějaký safety net pro každýho, aby i v těch situacích prostě se neuzavřel do sebe a nějakým způsobem dokázal se bavit s jinýma lidma a teda. Díky všem tady těm věcem, co jsme dělali v preseasonu, jak jsme hráli počítačové hry spolu, hráli jsme deskovky spolu, dělali jsme nějaké blbosti spolu, tak ty lidi prostě jsou teď kamarádi mezi sebou a pomůžou si v těch nejhorších situacích. Protože nejhorší, co může se stát pro někoho, je, že prostě prohraje třeba 0-3 víkend a hnedka to sprintne domů. A je sám. Jo? A všechno a je overwhelmed emocema a prostě je na to sám. A uzavře se, jo, takže naštěstí jsme prostě vybudovali environment, kdy i po 0-3 ti lidi zůstali v ofisu, pokecali jsme, hráli jsme nějaký deskovky a pak prostě ty lidi jdou jako trošku víc v pohodě domů, jo, že to není insta sprint home, to pak nevypadá dobře, netvoří to jako dobrý efekt v tom týmu. Mm-hmm. Ještě k technický věci. Technická věc, musím si vzít pivko. Ej, já taky. Tak minuta pauza? Jo, minuta pauza. Jo, já si pro pivo, hned jsem tady. Dobrý, tak je. Jako není to Don Miguel, ale myslím si, že to budu mít lepší než on, ty vole. Počkej, jak to řekl Gandalf. Ať už přijde s čímkoliv, my neodstoupíme. Jo, to řekl Babiš, sorry. Babiš, Gandalf, vole, to je to stejný. Akorát... Zatímco Gandalf, když padl, jak se vrátil jako bílej, tak Babiš, když padl, jak se snažil vrátit jako prezident a nevyšlo mu to. To je jediný zásadní rozdíl asi. Máš pivo? Tam tu mám pivečko. Tak na zdraví, kamaráde. Na zdraví, na zdraví. Ty máš výčep, ty svině? Ano, já jsem svině převlečená za streamera. No,
co jsem se chtěl zeptat. A jo, denní schedule, taková už tradiční otázka, ale mi je jasný, že pro každý tým, pro každou orgu to funguje asi trochu jinak. Kdybys tady vlastně klukům a holkám na chatu mohl vysvětlit, jak vlastně to teda funguje v takový organizaci, protože doba, kdy hráči spali v jednom baráku, který jim někdo pronajímal a bydleli tam společně, tak už je trochu pasé, že jo? V rámci světového jako League of Legends už fungují kanceláře, to je informace, kterou třeba podle mě spoustu lidí jako neví. Takže jak vlastně vypadá denní schedule hráče, co musí dělat, co dělat nemusí, co je optional a jako kolik hodin vlastně tady s váma jako je? No, takže třeba, když začínáme, většinou začínáme jedna odpoledne skrimy, to znamená, že oni musí být v ofisu 11.30, to je, když se nají, když si dají oběd, a pak po obědě si zahrajou solo queue jedno nebo dvě, pak máme 12.30 máme meeting, kde se bavíme o nějakých věcech, co jako trénujeme ten den a teda blablabla. A pak v jednu začínáme skrimy a většinou hrajeme 5 her. Někdy hrajeme 3, pauza 3 a to znamená prostě pracujeme pak, nebo ten týmový praktik je od 1 třeba do 6 do 7, někdy do 8. A po praktisu prostě dáme nějaký shrnutí, chillneme chvilku a pak můžou dělat co chcou, můžou to sednout tomu. A důležité je teda zmínit, že každý má svůj apartman a máme prostě office, že je to ten apartman office setup, že to není gaming house. Mm-hmm. A co se třeba solo queue týče, jo, tak tam je to, předpokládám, čistě optional, že vlastně ty neříkáš hráčům, kdy musí hrát a kdy nemusí hrát, no, solo queue, to dělají ve volném čase. Ne, když přijdou do office, tak já po nich chci, aby zahráli minimálně jedno. Aha. Nebo dvě solo queue, a pak když, teď už to neděláme, ale ze začátku jsme to dělali, že chci po nich, aby hráli solo queue po tom, co jsme skončili skrimy, tak aby hráli jedno nebo dvě solo queue z officeu. Protože jsem zase chtěl vytvořit, že to pomůže vytvořit ten environment, kdy oni trošku tráví čas víc spolu, ne outside of, jako kdyby ten hlavní týmový practice, který je must. A není to třeba, jenom se zeptám, já vím, že zrovna to jsou jako kluci, který, většina z nich se dostali do profi gamingu tím, že seděli, vole, a hráli 20 hodin denně, jo, ale dneska už ti hráči možná trošku na to nahlížejí jinak, když hrajou 5 her scrim block, 2 solo queue předtím, 2 solo queue potom, není už to na někoho třeba trochu moc? No. Ne? Dobrý. Pokud chceš být nejlepší, tak pracuješ od rána do večera, nebo jako čím víc pracuješ, tím lepší, no. Ale ne, není to na ně moc. Já si myslím, že většina lidí prostě hraje nějakých 8 her denně, no. Minimálně. Když bereš hry se skrimama, no. Takže teďka mají povinný 1-2 solo kvéčka, večer buď si zahrajou na apartmánu, kde většinou mají kompl, že jo, nebo na to sedou, prostě. Jo, a to už je jako... Ale já to já trakuji jejich solo queue čísla a když někdo slakuje, tak jim dám vědět. Zajímavý. OK, a co se týče teda toho denního programu, tak oni teda přijdou 11.30, odcházejí teda let's say v 6, v 7? Kolem 8 bych řekl, že odchází. Jo. Kolem 8 a když prostě vycítí, že ten večer je skvělej čas na to jít prostě úplně šílenou party, tak je to v pohodě, jo? Nebo... Nemají dovolený během toho pracovního týdnu chodit na party a tak. Je... Jo. A jako třeba na pivo jít můžou někam na večeři na dýmku? A pokud je to jedno pivo, dvě a dýmka, tak můžou, jo, ale mají prostě za úkol být v nejlepších 100% každý den prostě. Tak když někdo není 100% a já to vím, tak si jich ptám, co dělali. A většinou je to jenom kvůli tomu, že třeba spali špatně, že nemohli usnout nebo něco takového. To je přesně ta věc, kterou bych ti řekl, kdybys byl trenér a ty se s mě zeptal, proč je mi dneska špatně. Ale když se to děje víc než jednou, tak už je to sas, že jo. A to poznáš, když ty lidi jako prostě třeba chlastali, že jo. A jsou úplně grogy z toho. A hlavně ono, když hraješ takhle, jako když pracuješ od těch 12 do těch 8 do večera, tak když jsi neměl dobrý spánek nebo nemáš dobrou rutinu, tak to je hnedka úplně něco jiného, no. A co teda coaching staff? Protože ty tam pořád za sebou máš kolegu, že jo? A sám tady ještě sedíš, říkal jsi mi, že vlastně večery máš volnější, ale že jsi jinak tam vlastně v kanclu pečenej, vařenej. Tak jaký je schedule pro vás, jako teda pro management / coaching staff? No, třeba Hiva je dobrý v tom, že pracuje jenom třeba 8 hodin denně.
Dneska to nějak přehání, asi nemá slečnu doma. Nebo machruje na kameru. No, prostě on je takovej, že on se hrozně rád baví o té hře. Když se s ním někdo baví o té hře, tak on bude kecat 24/7, že jo. A vy teda máte příchod tak jako... Zítra máme off day, takže on ví, nebo jako všichni ví, že teďkom můžou pracovat trošku víc, protože zítra mají off day, takže... Co jsi říkal, promiň? No, jestli vy máte příchod taky 11:30, nebo jestli jste tam dřív. Ne, my máme dřív, protože my musíme, nebo oni mají za úkol jenom Hiva je here, jako přímo, pak máme toho remote dalšího člověka. A máme za úkol chodit vždycky dřív jak hráči. Takže prostě, když víš, že hráči chodí třeba v 11, tak musíš přijít dřív, abys jim prostě ukázal, že jsi tady dřív, jak oni, pracuješ víc. A zase nějakým způsobem vytvářel tu že jo, podporoval tu kulturu, kde oni rádi chodí dřív, než mají za úkol, což teď dělají taky, a pak vždycky musíš zůstat co nejdýl v office, abys jim zase ukázal, že jo, že makáš víc, jak oni, a ona je to pak motivuje. Co se týče toho lifestylu, tak vlastně to, že máš jako vystudovanou medicínu, tak už není úplným tajemstvím, takže dost vidíš i za to, jak vlastně funguje to lidské tělo. Třeba po chlastačce, že jo? Kurva. Čekaj, oni to neví? Ne, ví. No, no dobrý, já jsem se lehl, že to jako... Ne, já si dělám srandu. Tak kruhy pod očami pozná každej, to nemusíš být strikofester, že jo, ale a spíš mě zajímá, jak vlastně ta orga, protože předpokládám, že tohle není nutně jenom jako dobit tvůj job, i když vlastně asi jako head coach možná je. Nějak asistujete i hráčům tady s tímhletím, nebo mají vlastně nějak, jak to funguje z hlediska jako performance coache přípravy? Nemáme, ale budem asi třeba, nebo jako kdyby zase to je na mě, jo. Jak já budu tu infrastrukturu, tak je to, co já chci. Takže třeba pro další split, pokud budem mít budget, tak chci performance coache, aby byl prostě někdo přímo designutej na to, aby všechny tyhle ty věci řešil. Ale musím říct, že hodně těch věcí, aspoň těch základních věcí jsem řešil s nima já, protože mám ty podklady k tomu. Takže prostě máme nějaký pravidla ohledně toho, co můžou jíst, co nemůžou jíst. A třeba jedno z těch pravidel je, že prostě jednoduchý cukry prostě nemůžou žrát před koncem druhé hry, protože tomu říkám jako kdyby boost těm jednoduchým cukrům. Takže jako takový aj fruktoza, jo, prostě aj ovoce a tady ty věci, tak aj smoothies a všechno máme zakázané, dokud nehrajeme dvě hry. A pak prostě, když potřebujeme mezi hrama nějaký energy boost, tak si můžou dát tady toto. A vysvětlovali jsme nějaký principy toho, jak funguje kafe a tak, a jak by to měli užívat a blá, blá, blá. Takže jako nějaký základy máme, ale furt by to bylo lepší, kdyby jsme měli... Já si s toho dělám prdel, ale nebo mimo to, ale říkal jsem, já potřebuji masáž jednou týdně, takže potřebuji performance coacha. Rozumím, chápu, chceš tam najmout maséra kvůli sobě prostě. Je to tak. Už ti chybí jenom ta sauna výřivka, vole, můžeš si otevřít skurvený wellness. Hele, dobrá otázka. Ale víš co, počkej, to je fun fact, no. Jako prase, to mě strašně zarazilo v Německu. Oni mají, normálně, já jsem chtěl za odměnu, že jsme se dostali top 8, tak jsem s tím týmem chtěl jet do wellness, jako na masáž, saunu a tak. A kámo, tady je prostě nějaký wellness a to je full nut. Prostě tam mají zakázaný být v plavkách, chápeš to? A že je to prej v Německu prostě normální. Okay. A já úplně, no tak to ne. To a jako je to jako ne. Sex, nebo? Jo. Aha, ok. Ale tak to by byl dobrý team building, ne? Už před sebou neodhalíte, já si myslím, že ještě počkám pár týdnů. ještě počkám pár týdnů s takovým team buildingem. Já to vysvětluje ty early fighty okraba tohle. jo, přesně tak. Okay, tady byla dobrá otázka v chatu. Physio, ergo, mají nějaký povinný nebo ne? Nemají povinný nic zatím a přemýšlel jsem o tom, jestli to udělám povinný, ale tenhle ten split jsem nechtěl, protože jsme byli hodně nemocní, ale do dalšího splitu budu chtít udělat něco, nějaký základní, aspoň třeba nějakou týmovou gym a tedy, protože to máme tady, tak budu chtít udělat aspoň dvakrát, třikrát týdně. Jo, ale zase, jo, hrozně rád bych byl, aby byl design člověk na to, jo, třeba performance coach, který by nám dělal ten trénink, stretching, všechno a nějakým způsobem to lídoval, jo. Nechce se mi reálně dělat všechno prostě pro ten tým.
když jsem kdykoliv dělal jsem všechno pro ten tým a snažil jsem se dělat všechno pro ten tým, tak vždycky je to strašně těžký burnout potom. Takže teď jsem rád, že mám prostě lidi na různé věci. Jo? Že, to je, že ta práce je divided prostě nějakým způsobem. Promiň, nejsem si jistý, ty máš kontrakt na rok nebo na dva? To můžeš veřejně šernout, ne? Můžu, no, na dva roky. Na dva roky. OK. Dělám si poznámky. Hele, už tě nebudu dlouho zdržovat, páč máš za sebou určitě pernej den. Ale zeptám... jako kdybych neměl ty pivka, tak už ti říkám, jsem unavený, ale teď jsem... Jo, strašně vyčilovaný, no tak je vole, není problém. A zeptám se teda teď mimo tým, i když ono se o to asi dotýká taky, a vlastně musíš mít určitě hodně zkreslenou experience z League of Legends na základě hráčů, se kterými zrovna trávíš čas a na základě toho, jak a co oni zrovna hrajou. A zeptám se tě, současná meta, jak ji vlastně vnímáš ty, jak ji vnímáš třeba i z pozice vašeho týmu a co League of Legends, v jakém je teďka stavu podle tebe? No, já si myslím, že ta meta teďkom je jedna z nejzábavnějších, co byla. Mm-hmm. Kdykoliv. Hlavně kvůli tomu, jak fungovala jungle, teď ji trošku změnili zpátky k tomu, a že to nemůže být až tak prý pro junglery. A já nevím, já si myslím, že prostě my máme, nebo měli jsme na 13.4, v tom patchu jsme měli jednu z nejlepších meta reads celé Evropy. Takže to bylo super. A teď si myslím, že máme taky docela dobrý meta read, ale uvidí se prostě, jak budeme hrát ty BO3 série. Takže asi nemůžu stěžovat, jo, prostě nám to funguje, vyhráváme všechno, vypadá to, že vyhráváme drafty. Ta hra je zábavná sledovat a... No, jako já jsem spoko. Mm-hmm. Nemám k tomu co dál říct, jako fakt si myslím, že je jedna z nejzábavnějších met, co byla. Co poslední třeba rok a půl. Připadá ti, že je hodně fokusnutá na nějakou konkrétní linku, i když ty sám říkal, že jako si učil hráče hrát botlane centricky a že je to důležitý, tak máš pocit, že je to vlastně jediný klíč, jak teďka hrát? No, tak teďkom ty nejlepší týmy umí hrát všude, umí hrát do botu, umí hrát do topu, podle toho, jaký draft dostanou, a umí to prostě jako kdyby shiftovat, jo, ten fokus. A hodně to záleží na junglerovi, no a my máme junglera, který občas hraje fakt skvěle a občas má jako kdyby dropy té performance a teďkom zase má jako svůj high peak, takže teďkom hrajem skvěle. Mm-hmm. Hele, tady byla ještě docela zajímavá otázka. Vy sdílíte office s ostatníma hráči? S Valorantem. Valorantem, to je jediný. Byl ses na ně podívat nebo poslechnout si je? Jo, my jsme se dívali na nějaký zápasy a fandili jsme jim, co hráli v Brazílii a tak, bylo to fun a máme nějaké interakce a někteří z nich jsou strašně super, takže jako zasmějeme se, zahrajeme si ping-pong, nějaký dementiny uděláme, takže je to strašně v pohodě. Oni nám dávají nějaké rady, jak hrát League of Legends, my jim dáváme nějaké rady, jak hrát Valorant, takže jako počkej, se zasmějeme. Děláte si ze sebe prdel, nebo jako jo, jo, děláme si prdel, no. Borec nám tady říkal, že máme hrát Keanu support, tak jsme se smáli. OK, já se na to ptám, a protože mě napadlo, že měl možnost přičuchnout třeba jako k jejich tréninku, jako zaregistrovat něco, jak oni třeba trénujou. Nebo to by mohla být taky možná zajímavá zkušenost, ne? Že vlastně vedle máš týpky, který zase trénují jako svoji hru. Mě by zajímalo, jak moc odlišnej ten formát toho tréninku třeba je. Jako. Je to zajímavý, protože oni mají, myslím, dvě BO jedničky, jakože za zápasy, jenom za den. A pak dělají hodně jako reviews. A hodně jako sandbox tréninku a takový. Takže je to hodně odlišný, no. Jako nějak moc jsem do toho nebrouzdal, protože přece jenom já jsem člověk, který hodně rád se ztrácí ve své práci a pak nemá opět čas na ostatní, takže... Já rozumím. Fakt jenom jako v rámci scrim bloku hrajou dvě BO jedničky, jo? No. OK. Jenom tohle každý den, no. A to bych čekal, že hra, která je z velké části fakt hodně mechanická, jak naopak bude vyžadovat toho grindu jako o to víc, ale... Tak to oni to vyplní jinak, jako jiný praktis, ale prostě jako takový ten týmový praktis má jenom dvě BO jedničky, no. A jak ona zase ta hra Valorantu je asi delší než Lulka, že jo, pořád, co si budeme. Oni teda nahrál jakože
do 13, co bylo zajímavé, co jsem se ptal, jo, protože třeba můžeš dát 13-0 a je to game over. Oni nehrajou do 13, ale hrajou celý prostě počet těch, takže 26 kol, myslím, nebo něco takového, já nevím, kolik těch kol přesně je, ale prostě hrajou jako kdyby full počet těch kol a nezáleží, jako kdo vyhraje a teda, ale prostě jako kdyby hrajou celou. A nemáte tu, vy to vlastně počet. Stejně v rámci týmových tréninků většinou nejdete hrát prostě BO5, jdete hrát 5 zápasů, že jo? Jo, takže oni to tak mají víceméně asi taky, no, a jak, nevím, jak to popsat přesně. OK, zajímavý. Hele, co říkáš vlastně na, já nevím, jestli je to úplně vhodný se o tom bavit, nebo co budeš štít, hele, co chceš, řekni, co nechceš, neříkej, jo, ale jaký vnímáš, že má vlastně ten tým dlouhodobý potenciál, ten, který teďka spravuješ, je to tým, který prostě fakt dokáže porazit doslova kohokoliv na světě, nebo je tam prostě nějaký limit? No, já si nemyslím, že můžeme porazit Korejce nebo Číňany, ale v Evropě můžeme asi porazit kohokoliv a fakt záleží. Nebo jako v těch BO5 sériích týmy, když by ty týmy nebyly Mental Boom a hráli dobře, tak si myslím, že třeba G2 nemůžeme porazit. Myslím si, že třeba Mad Lions by byly taky hrozně těžký porazit. Takže jako kdyby ten, abych odpověděl jako správně na tuhle otázku, tak bych řekl, že prostě ten tým má potenciál takovej, jak dlouho se prostě budeme zlepšovat a jaká bude atmosféra dobrá, že jo. A zatím se furt zlepšujeme, občas rychleji, občas pomaleji, ale furt se zlepšujeme, takže zatím nevidím ten strop toho potenciálu, jo. Mm-hmm. Ale... klidně můžem prostě překvapit, můžem skončit top 4, kdo ví. Uvidí se. Se jsme zase rozostřil, ty vole. Já nevím, co s tím mám dělat. No, tady to já vyměně. Tohle je kamera, co jsem ukradl supportovi. OK. Chceš poslat do Berlína prostě nějakou pořádnou? Ukradnu jinou. Ne, oni s tím nějak čachrovali, protože my jak jsme hráli z toho ofisu, tak my jsme tady potřebovali mít nějaký kamery a oni to nějak úplně rozhazovali. Hele, pojďme udělat takový rychlej tier list tvých hráčů. Kdyby si teď aktuálně měl zařadit, kolikátí jsou v LEC, jako kdyby 1 až 10 a pojedeme podle top lane, jo? Tak Oscar, kolikátý nejlepší top laner aktuálně, v tenhle ten moment? Nemyslím jeho potenciál, ale jak na tom je teď? Čtvrtý. Bych řekl čtvrtý. OK, co ještě nemá? Prostě... víš, jak je Homer Simpson? Jo, ten mazeček s těma, ta opička s těma, tak to je fighting. Tak on musí chápat, to je takový, to jsou taky základní fakty, kdy prostě on má třeba winning trade před sebou a on prostě vezme ten winning trade, ale už nechápe jako kdyby bigger picture toho, že tenhle ten trade je jako kdyby winning pro něj individuálně, v jedné je ve jedničce, ale díky tomu, že jeho jungler je na opačné straně, tak to vlastně není winning, protože najednou ten je enemy top laner, tam junglera, najednou ho divujou a najednou on umře, jo, a on jenom, no ale to byl winning trade, jo, prostě. Jasný, je to winning trade pro tebe, ale díky tomu je to losing trade, protože seš low HP a oni tě můžou abusenout jako tým. Mm-hmm. Takže toto nechápe a pak nechápe moc mid game, makro. To musí být docela takže těžký, když hrajete botlane centricky, ty vole, zrovna mít top lanera, který... A my nehrajeme botlane centricky popravdě, jako kdyby my hrajeme všechno teďkom. OK. Dobře, dál. Nejsme jenom bot centricky. Lesnictvo. Razork. Já si myslím, že on má dobrý a špatný dny. Když bych řekl dobrý dny, tak třeba klidně třetí. Třetí okay. Nejlepší. Když má špatný dny, tak klidně šestý. Jo, fakt jako záleží. Midař je jednoduchý number one. Jo, je Mára nejlepší v Evropě, Midař. Je, by far. A ADčko je tak asi 5-6, něco takovýho. Mm-hmm. Kdo je to? A support. Kdo je nejvíc? Kdo je nejlepší marksman v Evropě podle tebe? Já si myslím, že upset. OK. A druhej? Pokud není mental boom. Druhej nejlepší? Aha. ADčko. Já bych řekl, že Exakik. Exakik je docela dobrý. OK. A Edwin? Support? Nebo co myslíš? No.
Support je asi nějaký 5., 6. je taky něco takovýho. A prozradíš, co mu chybí podle tebe? No, mechaniky, hlavně mechaniky a no, hlavně mechaniky, jako hlavně prostě mechaniku. Jo. Občas dělá nějaký dementní věci, že vypne mozek, ale jinak je dobrý. Okay. Že hlavně mechaniky, no. Poznamená, no. Tady čtu chat, horší jak Hillsong to nebude, no, tak když to bylo hezký. Pokaždý, když umřel, já myslím, že Hilly umřel 10x proti nám, tak celý office byl vždycky jenom thank you, Hilly. Always fanatic. Ne, počkej, opravdu, jak je to s Hillsongem teda? Je dobrý, není dobrý, vole, sebíhá, nesebíhá, je to jako info player. Já bych neměl říkat nic, ale můžu říct, že prostě jeden z našich hráčů je hodně, má hodně kontroverzní názory ohledně Hillsonga, takže. Kdo by to asi mohl být? A vím, že třeba Mad Lions nevyhrál a žádný skrimy kvůli tomu, jak Hilly hraje ve skrimech, takže. A kvůli tomu jsou mental boom, takže ať si každý udělá svůj závěr. Hmm. OK, tak z tebe asi nedostanu hodnocení. V pohodě, mě to nevadí. A kdyby se teda měl složit teďka All-Stars team, to by mě docela zajímalo, v Evropě. Jak to vypadá? No, to je dobrá otázka, člověče. Já si myslím, že Madline and Stoplane, Chasey, toho bych si vzal asi jako topaře. Aha. Pak si myslím, že bych vzal asi Eljoju jako junglera, pak bych vzal Maru, pak bych vzal Upseta nebo Exakika a support je, no a to je složitý, protože já si třeba myslím, že asi bych bral Mikiho, no. Mm-hmm. No, takový bych měl. Fungovalo by to lidsky. No já si myslím, že by to fungovalo. OK. Ale když bych nechtěl riskovat coinflip ADC, tak bych prostě vzal Exakika, no. Mm-hmm. Měl se čas sledovat nebo podívat se na to, jak jsme hráli v Čečensku, naši ligu? Čečensku. Myslím, že jsem se díval jsem se na finále, no. Viděl jsem tam Báču dělat nějaký voodoo tanečky na streamu. Zítra totiž kluci začínají play-in EU Masters, tak jenom máš nějaký názor na Esuba, Stinksem a Entropic lineup? Já nevím, já si třeba myslím, že Esuba je hrozně špatná a nechápu vůbec, jak vyhrála tu Dynamo sérii, protože jsem se na ní díval a myslel jsem, že pokud Dynamo bude mít půl mozku a půl ruky, tak vyhraje tu pátou hru, když Viktor má asi 75 staků nebo kolik v páté minutě. Ale nějak se jim to nepovedlo. A Esuba se dostala do toho finále. A pak hráli docela dobře proti Entropiku, nebo já bych spíše řekl, že Entropik to prostě čouknul draft a pak to trošku čoukoval. Ale můžu prozradit, že třeba nám docela pomohli kluci z Entropiku, protože když jsem hledal warmupy, tak jsem psal Denikovi a oni nás warmupovali na official, že jsme jim vždycky dali jednu hru nebo tak. A musím říct, že to není špatný tým, co se týče úrovně RL, že jsou docela fajn. Takže jako doufám, že já nevím, neznám je až tak moc, ale doufám, že budou draftit to, co umí hrát a doufám, že budou hrát v komfortu a pak si myslím, že můžou jednoduše postoupit do hlavní stage. Uh-huh. A když jim sedne meta a budou dobře trénovat, tak si myslím, že by mohli být jako první tým, který konečně se dostane ze skupin. Takže jako dávám jim velký naděje a je to na nich, no. A snad se to podaří už. Myslíš, že Esuba to nemůže zvládnout s tím line-upem, který má? Já nevím, oni jako kdyby podle mýho ten line-up není špatný, ale z nějakého důvodu to prostě nefungovalo tak, jak by mělo. Jo? Prostě, když já bych třeba porovnal Entropic a Esubu, tak Entropic nám aspoň třeba zavaří nějakým způsobem a pak to třeba vyhrajeme prostě na player gap v teamfightech nebo tak. Ale prostě Esuba, já si myslím, že by dostala prostě 15 minutes, no. Prostě stompy. Že tam mají, jako kdyby, že to není až, že hrdě je hrozně moc chyb.
A možná je jako to jenom prostě official nebo buff. Individuál, že by prostě nestačil. Je ta, tam je strašně moc chyb, to je všechno. To je všechno dohromady, jo. Já si fakt myslím, že prostě Esuba proti dobrým týmům, já nevím koho skrimou a tak, jo. Ale myslím si, že proti prostě dobrým týmům dostávají 15 minutovky. A prostě Entropic proti těm dobrým týmům třeba prohrává, ale prostě drží si to svoje, jo? Takže prostě nějakým způsobem jsou to furt competitive hry. Ale třeba se mýlím, jo? My jsme nehráli Esubu vůbec, takže já nevím. Ale z toho, co jsem viděl, z toho něco málo, co jsem viděl. Asi čas zaregistrovat ještě, když se bavíme teda o vlastně našich odrodilcích, se kterými jsme něco ve Svitavách popili. A měl si čas třeba sledovat Kamil, jak hraje? Tak Kamil je jméno, který se objevuje dost často v off-seasonech, že ho zvažují ty LEC týmy a ještě mu prostě nedali šanci. Takže já si myslím, dřív nebo později on se objeví v LEC, když bude pokračovat s tím, co pokračuje. Já vím, že regular split měli docela špatné, ale teďkom na tom byli docela dobře až do finále, kdy dostali stomp. Ale ty hry jsem neviděl. Takže Kamila můžeme čekat jako dalšího Slováka v LEC. A já si myslím, že zajímavý člověk, co mě docela zaujal, když jsem se díval na ty skrimy, tak byl Jackies. Midas Entropicum. To je druhý člověk, na kterýho jsem se chtěl zeptat. Takže já si myslím, že tady ten kluk, pokud se bude snažit a bude hrát top skrimy, tak může být dobrý. Já nevím, kde se objevil, nevím, jak dlouho je na scéně, protože jsem vůbec nesledoval tu scénu, ale není špatný. Jo, fakt není špatný. Fakt mě překvapil pěkně. No. Já si Jackies se pamatuju, a když hrával na Eastu, já jsem ho furt potkával v solo queue na streamu a pak s ním Štěpánka jakou dobu hrála duo a najednou z něj vyrostla nějaká vestovská bestie. Štěpánka potřeboval potahat nebo co? Ne, to ona tahala ještě jeho, víš co? Já vím, vole, protože Štěpánka mi řekla něco takového, že nějaký Diamond nebo něco takového, já úplně, Diamond 1 myslím nebo něco, a já úplně, co ty vole, ty máš vyšší elo jak já, do prdele, co dělám se svým životem, vole. Koučuješ, to je jednoduchý. Ne, nicméně jako Jackiesek vyrostl poměrně rychle a já jsem zastánce toho, že jsou hráči, na který když se podíváš, tak víš, že jsou ochotní vlastně tak dělat ty do or die situace, flipovat to a být rozdílovými hráči a jeden z nich je třeba za mě Mára, to je takový ten hráč, který prostě ti do toho skočí po hlavě a nemá strach jako natrhnout prdel no, komukoliv. Mně se hrozně líbilo, my jsme hráli ty warmupy, jo, a Mára, no ty vole hrou proti nějakému českému týmu a strašně disrespektil, že Kýska, jakože absolutně omega disrespektil, jako já jsem se mu hrozně vysmál pak. Protože on třeba za Azira proti Ahry skákal po Turetu a snažil se ho shufflnout pod Turetou. A prostě nečekal, že jako Ahry, že tady ten hráč jako má nějaký reakce a prostě klikne RE a dá mu charm pod Turetou a najednou Mára chcíple, jo. A já úplně jako... Ale všeobecně musím říct, že jako mechanicky a to, jak on se pozicuje v teamfightech a jak obehrává, jak hraje na range spellů a tedy, tak je fakt dobrý. Takže Jackies je dobrý hráč individuálně. Takže jsem na to jenom chtěl navázat, jestli souhlasíš s tím, že jsou hráči, kteří jsou dlouhodobě jako konzistentní a jestli jsou hráči, kteří jsou pak ti playmakers, ti, kteří dělají ty rozdíly třeba na té stage a jsou to většinou lidi, u kterých spotneš ten talent jako i poměrně brzo. A souhlasíš tady s tímhletím tvrzením? No já si třeba myslím, protože to je hrozně velký rozdíl. Tohle je třeba právě ten rozdíl mezi LEC a NA, jo? Kdy já si třeba myslím, v LEC prostě máš tým pěti hráčů a všichni z nich jsou playmakeri do nějaké určité míry. A jasný, není to tak, že po nich chceš, aby byli ti playmakeri, aby rozhodovali ty hry, ale všichni to v sobě mají. A většinou prostě jenom některý z nich naučíš víc strukturu a hrát makro atd. Ale kdokoliv z nich prostě, když vidí nějaký moment, tak to umí. Najednou se to probudí v nich a dají prostě tady ten X-factor play. Takže to je to, co je pro mě LEC a v NA je to právě hodně o tom, že jsou hráči, kteří prostě nemají ten X-faktor, ale naučí se hrát nějak stable a nějak jako kdyby fillujou ten spot pro ty ostatní, kteří mají ten X-faktor. Ale tady v EU je to fakt tak, že jako ideálně, pokud chceš být prostě dobrý tým, tak hledáš pět hráčů, kteří mají tady ten outplay potential, že ti to prostě potahají, no. Prostě promění situaci, kterou bys tam ani neviděl, že jo? A
Ještě pojďme prodrbat teda zbytek vlastně jako kluků a zeptám se prvně, co Excel, co na ně říkáš, co Patrik a jaký máš názor na Patrika jako na hráče a na ten tým jako celek? Hele, já mám Paťu rád. Já si myslím, že Paťa není špatný hráč, ale mně se na něm hrozně líbí, že je agresivní a že kdokoliv je na jeho obrazovce, tak je tak, jako kdyby já tomu říkám, že je prostě angry. Že je naštvaný a chce hitovat. A tohle to hrozně respektu Areček, protože ty Arečka, pokud hrajou tady tím stylem, tak prostě je takový ten upset style, jo? Kdy prostě vidíš Zery skáče do pěti lidí a prostě jde pro ten outplay a tak. Teď přijde a Paťa ale má tady to. Promiň, co? A teď přijde to ale? No ale... No ale díky tomu, že on je v prohrávajícím týmu, tak on to pak jako kdyby dělá až moc a dělá hero plays a bere víc a víc velký risky, který se pak nevyplácí, protože tady tenhle ten styl, ty bereš třeba 80% play, že se podaří jako ADčko. Ale on díky tomu, že prohrává, tak pak bere třeba i ty 60-50% play. A jo, I need another one, Hank, bro. Hanky, can you give me a please a cold one, please? You guys are at a first? A piš to, jo? Oni mají teprve první pivko. Yeah, I'll take Corona, I don't mind. The San Miguel is not it. It's not it. I don't have an opener, bro. Yeah, open it. Na to, že zítra máte teda day off, tak první pivo po 3 hodinách, vole. I don't wanna open it like this. You just open it for me. No, you will break the... No, just open it with like a spoon or something. Už mi jde otevřít pivečko, už mám zaúkolovaný. Skvěle, to máš vycvičený. O stůl, tady čtu o stůl. Kámo, tady ten krásný stůl? To mám zničit? My ho nevidíme ve skutečnosti. No já vám ho nebudu ukazovat, ale nebudu to ničit. Kde jsem to byl? Jo, Paťa, že bere třeba těch 50% play, víš? Pak prostě některý si ti povedou, některý si nepovedou, ale moje zastání na tomhle je, že prostě ADčku by nemělo brát míň jak 70% play. Ale prostě když prohráváš, tak si říkáš, ty vole, já to musím brát, jinak prostě nevyhrajem anyway. Jo, s tím souhlasím. A pak druhá věc je, že Paťa je takový člověk, který je hodně... On, jak to popsat, no, on má prostě velkou jako hladinu toho, co strpí, než jako přeteče a řekne, kurva, čuráku, debile, a začne nadávat nebo dávat feedback nebo flame. A on, tomu říkáš feedback, jo? Já, jak je to feedback. A on je hrozně, jako kdyby, že toho hrozně moc vydrží, než začne mluvit o nějakých problémech. A já si myslím, že tohle je věc, která prostě... Já si myslím, že on je inteligentní a on kdyby třeba tomu svému týmu říkal, hele, já chci, aby se změnilo tohle, tak to prostě, a ten tým ho poslechne, tak to prostě bude lepší, ale on je takový, že hodně dlouho drží hubu a pak, až už to, ne, už to přeteklo, tak už, pak už začne být, jo, jako kdyby úplně... Pošle to tam prostě. A to není úplně dobrý, protože prostě pokud nemá kolem sebe lidi, který rozumí tomu, co je potřeba změnit nebo co je potřeba udělat, tak prostě žádná změna neproběhne. Jo, takže já nevím, kdo se díval na to, jo, kdo se díval na ten Excel dokument, co vydali, ale tam říkal něco stylem, kdy, no já si myslím, že tady ty změny nám prostě nepomohly, nebo ty změny hráčů a tedy, co dělali, tak nám prostě stejnak nepomohly s tím takovým tím underlying issue. Jo. Mm-hmm. A on třeba prostě asi ví, jo, jako kdyby, co je ten underlying issue, ale prostě to neřekne. Jo, a pak ty lidi díky tomu to nefixnou. Thank you, homie. OK, další z našich českých ADček, Karzy. Když už teda drbeme, tak co máš na Karzy pro nás? Bude tam nějaký tvrdý feedback? A mi Karzy je právě ta Homer Simpson monkey. A tak to je kvůli tomu, že bude 12. Ještě, on ještě vyrostl. Já nevím, já jsem s ním nikdy nepracoval, s Matyášem, jo. Ale já si myslím, že on je hrozně fajn člověk. Ale nemůžu říct víc, protože jsem s ním nepracoval. A já si třeba myslím, že on je dobrý ADčko. Ale
jako teďkom prostě hraje s Hillim, jo, takže to se nedá hodnotit, no. Aha. Já si třeba myslím, že prostě Hilly potřebuje specifický ADčko, který je full send, nebo hraje tím stylem, jak on. A já si prostě myslím, že třeba Matyáš, i když se to snaží, tak není takový. Co znamená tím stylem, jak on? No, Hilly prostě přemýšlí o té hře úplně jinak, jo. Prostě Hilly přemýšlí o té hře tím, že když je něco, když máš nějakou review, nějakého pointu, tak normálně přemýšlí, jestli to bylo dobrý nebo špatný. On nikdy nevidí, že to bylo špatný, on jenom vidí, OK, když bych to tady zahrál takhle, kliknu tady víc doprava, tady víc doleva, tak je to dobrý. A proč tady ten člověk nedělá tohle a tohle? Jo, a už vůbec nepřemýšlí o tom, jestli je to dobrý nebo špatný, jo, protože to třeba pro náš jungler měl taky problém v tom, že prostě fightí 24/7 a nepřemýšlí o tom, jestli je to dobrý nebo ne. Prostě buď obehraje nebo ne. Ale prostě jedna věc, kterou jsme se ho snažili učit a ve který se hodně zlepšil, je, že musí rozumět tomu, že tady v tenhle ten moment chceš fightit, tady v tenhle ten moment nechceš vůbec fightit, i když je to, že jo. Jakože prostě vyhodnocovat to riziko. No, není to ani o tom riziku, ale prostě o těch, jako kdyby, bigger picture consequences, jo. A já jsem mu právě třeba posílal VODs, aby se díval na nějaký hráče, který v tomhle tom jsou dobří. A bylo hrozně pěkný vidět, jo, že prostě on se díval na všechny review, co mu pošleš, tak on se dívá jenom na mechaniky. Já jsem mu řekl, a proč se díváš na tyhle mechaniky? Tady mě zajímá, protože já vím, ty opice, že tady v tenhle ten moment ty budeš fightit. A teď se koukni na tohohle člověka. On hraje stejného čempa a nefightí tady úplně v stejný moment, jako v ten, co ty bys fightil. Proč to tak je? Zkus na to přijít. A toto je jako kdyby prostě chyba třeba i Hillyho, jo? Že prostě on vůbec nepřemýšlí, jestli jo, to je dobrý teď fight Monke, no, prostě Monke. To je dobrý slovo, Monke. Ok, než se vrhneme ještě na Neonka, na kterýho bych se chtěl zeptat, tak Atnim se ptá, co si myslíš o vlastně výměně Upseta, která proběhla? Jakože u Fnaty, jo? No. No já třeba vím právě jako ty background věci, které bych asi jako neměl odhalovat, protože to jsou nějaké věci, které prostě... No řekněme, že to hrozně dosral Fnatic. Já nechápu, jak se to mohlo stát, ale jsou tady věci, kdy mají dobrý ADčko, on je trošku mental. Je to trošku mentálek, ale je furt hodně dobrý a oni si to dosrali nějakým způsobem, kdy to ADčko za ně nechtělo hrát prostě. Jo, takže to bylo takhle, ne v obráceně, že jo. Fnatic by se ho chtěli zbavit, ale že Upset chtěl pryč. Upset prostě řekl, že s něma nebude hrát. Z hlediska nějakých důvodů, které já nebudu říkat. Jo, to je v pohodě naprosto. A, takže je to něco, co hodnotíš jako vlastně na konci dne je to jako velkou ztrátu. Je to velká ztráta. OK, OK. A pojďme teda k Neonkovi. Neon to má taky teďka docela dramatický. Měl to složitější. Jaký je tvůj názor na Neona jako na hráče? Ty dokonce Neona si zrovna můžeš pamatovat ještě z dob, kdy si ho vlastně pomáhal vychovávat, když to tak řeknu. Co říkáš vlastně na jeho fulzovkách tým a na něj? No já třeba vím, že minulý split Neon hrál hrozně dobře. Já jsem to nesledoval až tak moc, ale nějaký jejich hry jsem se díval na to. A fakt jsem úplně říkal, Neon úplně smurfí, hrál strašně dobře. A pak tenhle ten split nehrál tak moc dobře, ale zase, nebo ten předchozí split. A já jsem nesledoval tak moc Evropu, takže nevím. A nepracoval jsem s ním hodně dlouho už. A vlastně, když jsem s ním pracoval, tak byl hodně kido tehdy. Fakt jako, já nevím, kolik mu bylo, ale byl fakt mladý. A nemám na něj úplně jako kdyby read teďkom popravdě, co bych mohl říct jako s conviction, že prostě tohle je to, co dělá špatně, tohle je to, co dělá dobře. A jenom jediný, co o něm vím, je tak, že když jsem já s ním pracoval kdysi dávno, tak byl hrozně v pohodě. A teďkom to mínění o něm, co jsem tak jako slyšel od lidí, tak není úplně dobrý. Ale nevím proč. Jo, jako fakt jako z lidského hlediska nebo z herního? Asi z obojího. Tenhle ten split asi z obojího. OK. A ještě se nám tady hromadí velká otázka, jak jsme načili teda Upseta, tak se lidi ptají, co Wunder? Wunder nechtěl hrát s Fnatic taky. Měl to důvodů, ten stejný nejmenovaný říkat. Důvod, nebo k tomu měl jiný důvod? Jsou to jiný důvody. OK. Prostě není to tak, že ho benchli, on nechtěl hrát, nechtěl pokračovat.
Může si hráč při platném kontraktu tohle vůbec říct, že s někým nechce hrát? Může jenom. To je otázka. Já nevím přesně, jak se to řeší z hlediska kontraktu, jo? Ale můžu říct, že prostě nechce hrát, ale asi je tam nějaká penalizace, nebo třeba nedostává plat, nebo tak. Mm-hmm. Tak vidíte, může. Wunder veřejně říkal, že Fnatic vypsali tryout na top a on tomuto týmu nevěřil. Tak na tryout ani nešel. Co? Ani se takovýho prostě nechtěla hrát, no. Okay. A mrhy a všichni, co se ptáte na reklase, my už jsme vlastně tady tyhle ty věci rozebírali z počátku, takže se pak můžete mrknout na záznam. Já myslím, že to bude i na YouTube, takže tam potom všechno dohledáte. Nemusíte mít strach. A já to jenom se tady poznačím, že to asi jako chceme za každou cenu nechat. Vidí v Tomovi Reckless Freeze, ptá se Mirek. No, možná jako nějakým způsobem, jo, ale my máme velmi dobrý vztah, bych řekl, založený na respektu toho, že oba dva chápem, že ten druhý člověk ví o té hře něco a respektujeme se. A tak já myslím, že on taky jako dost i dospěl jako osobnost, ne, a na tady tyhle ty věci možná a vztahový už nenahlíží tak po těch letech, nebo ne, není to tak? Nevím, on je velice zvláštní člověk, jako já nebudu za, ale můžu říct, že díky tomu, že prostě byl v e-sportu od útlýho dětství, tak je takovej prostě trošku jinej. Okay. Ale ne je špatným, jako kdyby, jo, ale prostě je trošku jinej. Okay, je takovej že se tě třeba jako fakt zeptá, jestli teď může jíst, jestli teď může udělat to nebo to a tak, a potřebuje hodně jako kdyby někoho, kdo řídí trošku jeho život, nevím. Vím to, jestli je to prostě tím, jak byl v e-sportu, ale mně se s ním pracuje strašně dobře. Nemůžu říct nic špatného. Všichni se nám tady hromadně ptají na Petého. Pít s contentem? No. Pít je dobrý. Co je pít? Je dobrý? To je jako kdyby direktor našeho contentu. Mm-hmm. A on je prostě jako funny týpek a ví, jak dělat svoji práci velice kvalitně. A myslím si, že hodně, jako kdyby třeba to Legends in Action, co máme, tak třeba ta první epizoda úplně kompletně změnila narrativ těch fanoušků, takže on je ten puppet master trošičku, co se týče Fnatic fans. Baví to hráče tvořit v obsah tady tenhle ten, protože já všeobecně vím, že je to hodně osobnost od osobnosti, ale hráči většinou moc nemají rádi, když za nima běháš s kamerou, že jo? On díky tomu, že je jako kdyby tak, jako kdyby nice jako člověk, tak nikomu to nevadí. Takže, a tady je to v tom ofisu je to hodně běžný, že furt tě někdo někde natáčí a tak. Takže ty už to ani nevnímáš po nějakých pár dnech, jo, že tady máš někoho, kdo tě natáčí během všeho. OK. No, hele, asi dáme ještě prostor pár dotazům z chatu, jestli na něco chcete zeptat, protože já jsem svoje otázky vyčerpal, už tady nějakou chvilku sedíme. Free Corona Slater, takže tak, klidně, no, třetí. Klidně si rozmyslete, jestli nějakou otázku, které ještě máte. A kde bylo na Tomášovi, vybral bys si Wundera nebo Oskarina na začátku splitu? To je těžká otázka. Já bych třeba potřeboval vidět tryouty a pak bych se rozhodl. Uh-huh. A hrozně nerad vybírám hráče na základě toho, kdo si něco myslí a ty je nevidíš jako reálně hrát nebo reálně jako fungovat, protože není to jenom o jestli ten člověk je dobrý nebo ne, ale je to i o dalších aspektech, jaká je jeho osobnost a tak dále. Prej jsi něco zmiňoval o Odamnem, ale už si to nedořekl. No, já si třeba myslím, nebo jako kdyby vím, že když jsem dělal ty tryouty do Excelu, tak Odamne a Veto mě neměli moc rádi, nevím proč, nevím z jakého důvodu. Ale jsem rádi, že si mě nevybrali a že si mě vybral Fnatic a místo toho, aby oni byli top 8, tak je Fnatic top 8.
A byla reálná možnost, že by se Reckless přesunul na supporty, jak se řešilo na sockách? Já člověče nevím, protože když se tohle řešilo, tak jsem nebyl součástí týmu, ale ten swap není těžký z ADčka na supporta, takže jako nějaká možnost to určitě byla. Jak moc reálná, to už neřeknu, protože říkám, nebyl jsem součástí toho týmu. Tady poměrně častý dotaz, co říkáš na tým direktora? No, nebudu to komentovat. OK. Ne, tak jako on je v pohodě, ale myslím si, že udělal nějaké rozhodnutí v minulosti, které jsou hodně questionable. Dobře. Kdo je největší alkoholik z týmu? Se ptá by. Skvělý. Ne, já si myslím, že jo, já. OK. Blbý. Fair enough. A je tady otázka, že na základě Legends in Action si někdo mohl domyslet, že má Mára nějaký problém s Reklasem. Je to tak, nebo ne? No, nemyslím si, že mají žádný problém, ale jestli tady ty lidi se chcou na něco podívat, koukněte se na to, kdy Mára projevuje nějaké emoce nebo objímá někoho sám od sebe. A kdy je to tak, že někdo jiný objímá Máru? Okay. Jo, ještě se nám docela hromadila otázka, já nevím, jestli to mělo čas tady tohleto jako sledovat, protože máme spoustu hráčů v IRL ligách a jestli máš nějaký názor třeba na Dreedyho a jeho šance na LEC. Vůbec jsem nesledoval, myslím si, že měl velmi špatný split, co jsem viděl výsledky, ale nevím vůbec proč. Mm-hmm. Takže nevím. To stejný vlastně bys asi odpověděl na Kio. Vůbec nevím, kde je popravdě. To je přesně ončo, co jsem čekal, že odpovíš. A ještě častá otázka, proč je Mára lepší než Kepst? Spoustu lidí bylo překvapené, když jsi to řekl. Já nevím, já si třeba myslím, že Kepst je docela, neřekl bych, že boosted, ale prostě není dobrý. Já nevím, jestli je to tím, že prostě, nebo samozřejmě každý hráč má nějaký svoje kvality, že jo. A zase já nemůžu říct, protože jsem s Kepstem přímo nepracoval, jo, ale prostě když já soudím z toho, co vidím z toho herního aspektu, když my hrajeme proti G2, tak prostě Mára ho gapuje. Jo, prostě to je strašně těžký gap každou hru. A prostě ten člověk je prostě 10 CS down v laning fázi a nevím, no, jako kdyby možná dokáže hrát všechno, možná je, nevím, neznám jeho kvality, třeba je to strašně dobrý člověk, co se týče tého makra, micromanaguje lidi, nebo shotcalluje, nebo má value toho, že může hrát cokoliv, jo, já fakt nevím, jo, nemůžu soudit, ale prostě já si myslím, že Mara je prostě nejlepší. Lisičku a nepochybuju o tom, jo, skrz, protože já znám jeho kvality a zatím jsem i v LCS, i v LEC jsem nepotkal hráče, který by měl takovýhle kvality. Takže okay. Kvůli tomu. Vezmu teda poslední dva dotazy. První a jednoduchý názor na Jankose, jako na hráče. Myslím, že Jankos není vůbec špatný, ale Heretics byl hrozně těžce dysfunctional team. A i v preseasonu, nechci říct, že jsme si z nich dělali srandu, ale prostě nebyl to tým, který fungoval jako tým, bylo to pět solo queue hráčů. A i když se Janko snažil hrát na sebe a potahat ty hry, tak to prostě nestačí. A já nevím, jestli tam se selhal coaching staff, nebo co se tam stalo, ale tenhle, já jsem nikdy neviděl víc dysfunctional tým. Já si myslím, že skoro každý IRL tým by tady ten tým porazil. Jo? Já jsem jako by ani nechápal, jak vyhráli jednu hru. Jako až tak těžce špatný to bylo. Okay. A poslední otázka, teda, kterou vemu z chatu ještě, a taková, kterou už jsme slyšeli hrozně mockrát, ale můžeme ji stáhnout na aktuální dobu a třeba na aktuální performance LEC týmu. A v čem jsou vlastně východní týmy lepší? Proč je Čína, Korea o tolik lepší než Evropa? Nebo minimálně se očekává na MSI, zase dostaneme ochutnávku toho, jak to bude vypadat, ale ty sám říkal, že Evropa je teďka špatná, pořád lepší než Amerika, ale špatná, proč to tak je? Já si třeba myslím,
že hodně, hodně, já si myslím, že coaching staff je hrozně jiný v Asii, kultura je hrozně jiná, přístup ke všemu je hrozně jiný. Ale co myslím, že největší rozdíl je, že prostě oni přichází, většinou ty nejlepší asijský týmy přichází s něčím novým. Oni inovují tu hru, a to neříkám, že inovují tu hru z hlediska piku, ale oni prostě inovují tu hru z hlediska toho, jak hrajou. Já nevím, kdo to je, jestli to je nějaký coach, co přinese, hele, tenhle ten peč změnil tohle a tohle a najednou musíme hrát takhle, nebo jsou to ty hráči, protože tomu hrozně rozumí, ale prostě změní se jungle patch, oni absolutně změní a jsou ti první, jak, kteří mají většinou ty nejlepší, ten nejlepší read na to, jak hrát. A všechny ostatní regiony v podstatě sledují je a učí se to od nich. Jo, možná, nevím, jo, možná je to coaching staff, možná jsou to hráči, já fakt nevím. Ok, ale a když už se teda dojede teda potom na ten turnaj a hraje se BO5 proti Korejcům, že jo, to vy vlastně věnujete třeba většinu splitu toho, abyste se vlastně naučili hrát tu hru podle nich, protože je celý svět považuje za trendsetters a jsou třeba nejlepší, jako, což je v pořádku, ale stejně na konci dne v té BO5 se oni třeba zvítězí. Čím to teda je způsobený? V čem jsou vlastně ti hráči lepší? Kromě toho, že určují ten trend a evidentně mají dobrý ten meta reading a tady tyhle ty věci, je tam znát nějaký jako individuální skill, nebo jako, nebo je to čistě prostě makro, přes který vyhrávají? Ano, ty BO5 série, když jdou do 5 her, tak tam nejde ani už tak moc o makro, protože to jsou prostě docela zo hry. A já bych třeba neřekl, jo, tohle je třeba věc, kterou já si myslím, nebo já jako kdyby docela jako standby, jako kdyby já si myslím, že prostě když jde hra do 5 her, tak může jít jakýmkoliv směrem. A pak už fakt rozhodujou jenom maličkosti, jo. Ti rozdíloví hráči většinou. Jo. A já si třeba myslím, že prostě když je evropský tým, který může dostat ten celek do 5 her, tak je to fakt jenom po úplných maličkostech a může to jít klidně pro evropský celek, jo. Ale vždycky, co jsem slyšel od všech hráčů, tak vždycky každý světový šampionát je tak, že Evropa a NA přijede a začne skrimovat ty asijský týmy. A je to jenom o tom, kdo, a všechny ty turnaje tak fungují, a i European Masters tak funguje. Někdo z těch týmů nějakým způsobem přijde na to, co funguje, a pak je to jenom o tom, jak ty ostatní týmy se adaptují a učí se to. Třeba tohle, to teď musím říct, že tohle je jedna z těch value, co má Perks, a myslím si, že tuhle tu value má i Cups, ale hlavně Perks byl považovaný, nebo jedna z největších value Perkse, vždycky byla to, že on přijal na ty světové šampionáty a on začal skrimovat ty lepší týmy a on byl hrozně rychlej na to se naučit od těch lepších týmů, jak oni hrajou, proč tak hrajou a teda a naučit to ten svůj tým. A to byla jeho největší value a to byla proč G2, když měli Kapse a Perkse, byli tak strašně úspěšní. Protože oni prostě přijeli, dostávali stomp od všech týmů, ale najednou se strašně zlepšili. Protože skrimovali ty lepší týmy, protože tam byl člověk, který hnedka nasával, OK, oni hrajou takhle a hrajou takhle kvůli tomuhle. A hnedka to dokázal vysvětlit, adaptovat se a naučit ten svůj tým. Mm-hmm. Takže to byla jedna z největších value Perkse. Skvělý. Ale tomu děkuju moc. Já jsem asi vyčerpal všechny otázky. Takže už ti jenom poděkuju za velmi příjemný rozhovor a za spoustu informací, které jsi s náma šérnul. Bylo to fantastický. A asi hodně štěstí, ještě máte před sebou hodně příprav. Zeptám se, tip na MSI, jak myslíš, že dopadne? Já si myslím, že Evropa a NA dostanou absolutní shitstomp od všech týmů na MSI. Já si prostě myslím, že tyhle ty dva regiony teď jsou tak strašně behind. Jako kdyby reálně to, že třeba my můžeme porazit G2, to by se nikdy nemělo stát. Jo, pokud ty týmy chcou prostě obstát na MSI proti těm nejlepším týmům. A myslím si, že LPL a LCK jsou úplně někde jinde. A myslím si, že třeba LCK je teďkom nejlepší region. A myslím si, že T1 bude prostě všechny shitstompovat. Snad to jak nebude, hele. Snad jsi dramatický jenom přehnaně, abys dodal. Já jsem T1 fan. To... Myslím, že to není tak těžký, protože každý už to tomu dětkovi na midlane, že jo, zase po těch letech přeje, co si budem. Hele, ještě jednou, moc krát děkuju a
Přejem hodně štěstí jménem všech, co koukali, a jménem československý komunity si teda troufám říct. A je to obrovský úspěch a doufám, že se vám bude dařit v dalším splitu, co nejlíp to jde. A když si zase pak na nás uděláš čas, až clean sweepnete celý split, včetně trofeje, tak budeme rádi. Jasně, jestli vyhrajem, tak si udělám 15 minut na tebe. Dobrý. Zavolám do tvý advokátní kanceláře a sjednám si zkusku se sekretářkou. Jo. Měj se krásně, Tome. Moc krát děkuju. Ale já děkuju taky, byl to příjemný rozhovor. Já jsem si mohl dát 3 pivečka a mám výmluvu teďkom, takže... Jo, že to bylo, že jsem tě natlačil do toho. V Česku máme kulturu postavenou na tom, že nemůžeš mluvit, když nepiješ. To je musí říct. Já to můžu říct, už se to zase rozmazalo. Tak jo, počkej, teď mám můžu zamávat i. Jo, a zaostří ti to na ruku, vole. Ok, whatever, fuck it. Tak jo. Ale Tome, moc děkuju, díky moc a doufám, jo, že to bylo fajn. Mějte bylo se. To skvělý, okay. Díky. Ahoj. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.